38-letý ostravský výtvarník Aleš Hudeček vystavuje ve Valašském Meziříčí poprvé. Výběr prací přizpůsobil architektuře galerie kaple, která umožňuje vystavit i rozměrná díla. Galerie kaple předpokládá docela velké prostory, takže jsem sahal spíše po velkoformátovějších, dejme tomu, jo, jestli se to tak dá jako říct, věcech, aby nebyly úplně utopené tady v tom prostoru. Hudeček zde prezentuje tvorbu z posledních 3 let i nový, ještě neukončený cyklus koherence, podle kterého získala výstava i svůj název. Jsou tady malby, které jsou vystaveny vůbec poprvé. Jsou to malby z cyklu koherence, což se znamená soudržnost. A jsou to věci, na kterých pracuji od podzimu vlastně doteď a ještě ten cyklus není nějakým způsobem jakoby pro mě uzavřen. V současné době působí výtvarník jako vedoucí ateliéru užité malby na Střední umělecké škole v Ostravě. Je především figuralista, maluje v jemných, často až pastelových barvách. V jeho plátnech hraje často důležitou roli černá kontura. Aleš Hudeček je velice specifický, opravdu malíř. Jeho práce prostě vzbudí v divákovi jako další odpovědi nebo otázky, ale musí se to opravdu vidět naživo. Výstava potrvá až do poloviny dubna. Moc lidí a třeba i tady v těch severomoravských končinách nemají možnost vidět opravdu současné výtvarné české umění. A Aleš Hudeček je jedním z hlavních představitelů, si myslím, takže je dobré si zajít a udělat si o tom přehled, protože myslím si, že o něm ještě hodně uslyšíme. Fotografie z vernisáže, jak je svým objektivem zachytil Martin Vojtovič, si můžete prohlédnout na webových stránkách televize Beskyd.